Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já se zkusím velmi stručně shrnout tři pilotní programy, které se zabývaly optimalizací dlouhodobě zavedených onkologických screeningových programů, které máme v České republice tři. Mamografický, kolorektální, cervikální screening. A vlastně cílem těchto projektů bylo najít nový způsob, jak zvýšit účast osob v těchto programech. A vlastně využívalo současný systém adresného zvaní, který běží od roku 2014 a vlastně zve neúčastnící se osoby do screeningu formou dopisu, který posílají přímo zdravotní pojišťovny. Tak nebudu to zdržovat a rovnou zmíním první ze zmíněných tří projektů, kdy jsme rozesílali samoodborové testy na okultní krvácení do stolice v rámci kolorektálního screeningu ve spolupráci s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou. Tady mám východiska, která tady už byla zmíněna, kde vidíme, že i když zohledníme tříletý interval a vyšetření, který souvisí s časnou diagnózou kolorektálních lézí, tak stále zhruba 50% osob nechodí na screening a ty tam určitě chceme dostat, takže zrovna v kolorektálním screeningu je stran účasti velká rezerva a v rámci projektu jsme se snažili na tyhle lidi cílit tím způsobem, že jsme jim zasílali tuto samoodběrovou sadu poštou přímo domů, kde si mohli pohodlně test provést a návratovou obálkou zaslat test do laboratoře, která jim pak sdělila následně výsledek a podle toho výsledku je dále referovala praktickému lékaři, případně gastroenterologovi na kolonoskopii. A zde už výsledky v rámci tohoto projektu jsme oslovili téměř 10 000 pojištěnců s tím, že zhruba 16% nám navrátilo odebraný vzorek do laboratoře. S tím, že víme, v rámci toho dopisu jsme je i vyzývali případně k účasti u praktického lékaře a víme, že ještě dalších 5% se účastilo jinou cestou, takže ta odezva byla více jak pětina, což je úspěch, protože si musíme uvědomit, že oslovujeme opravdu rezistentní část populace, která dlouhodobě nechodí na screeningové vyšetření a vidíme z těch, co zaslali test, tak 8% bylo pozitivních, což je nějakých 122 a pokud se dopočítáme podle detekčních měr adenomů, pokročilých adenomů a nějaký potenciální progrese do kolorektálního karcinomu, že už jsme jenom tímhle pilotním projektem zhruba u 10 osob předešli kolorektálnímu karcinomu, takže když si tady jenom tyhle čísla pronásobíte zmíněnýma 2 milionama, tak už tady vidíte úsporu jenom v rámci tohoto projektu, ale to, co určitě zajímavé je, že jsme se snažili najít i nějakou historickou kontrolu, kde abychom mohli srovnat samotný efekt těchto rozesílek, nakolik navýšili tu samotnou účast oproti těm standardním dopisům, což jsme po vlastně adustovaném modelovém hodnocení zjistili, že to je zhruba 6 až 8 procentních bodů, což samozřejmě se může zdát, že není příliš mnoho, ale ukážu to i na dalších slajdech, že opravdu i 1 procentní bod z té obrovské populace, která v případě kolorektálního karcinomu představuje 4 miliony osob, má opravdu velký dopad jak na finance, ale hlavně i ty zdravotní přínosy osob, který se toho programu účastní. Dalším projektem byla rozesílka samoodběrových sad pro detekci HPV viru u žen v rámci cervikálního screeningu, které se opět dlouhodobě neúčastní screeningu. A tady jsme se zaměřovali spíše na starší ženy, u kterých víme, že chodí nebo mají diagnostikovaný nádor v pokročilém stádiu a ta šance dožití je velmi nízká. Takže opravdu cílíme na velmi, velmi rezistentní část populace, ještě více rezistentní než v tom prvním případě. A zde jsme spolupracovali s pojišťovnou RBP. A tady opět mám zase nějaká vstupní východiska. Tady porovnání kolorektálním screeningem vidíme, že ta účast je daleko lepší, ale pořád tam je, řekněme, nějaká čtvrtina žen, která na screening nechodí. A to jsou opravdu ty velmi rezistentní, a z těch jsme ještě vyselektovali ty starší. A principiálně to fungovalo velmi podobně, že opět ve spolupráci se zdravotní pojišťovnou jsme ženám poslali zásilku a opět si mohla provést vyšetření sama pohodlí domova a opět zaslala návratovou obálkou ten test samotný do laboratoře a dále podle výsledku byla referována ke svému gynekologovi. A v rámci tohoto pilotního projektu jsme rozeslali téměř 5 000 samoodběrových sad s tím, že návratnost byla mezi 6-7 procentními body.
ale opět opakuji, že tahle populace byla opravdu specificky rezistentní a z těch, co, u kterých byl vzorek analyzovaný, tak zhruba pětina byla pozitivní. A víme, že z modelového hodnocení, že už jenom v tomhle, v rámci tohoto pilotního projektu už zhruba 4 žen výhledově bylo předejito vlastně invazivnímu karcinomu. Tak a v rámci tohoto projektu byly oslovovány ženy ve 3 dávkách, ve 3 měsících, tak jak má nastavený systém zdravotní pojišťovna, že zve každý měsíc v narozeniny ty dané pojištěnkyně. A vlastně v rámci prvních 2 rozesílek se nám podařilo realizovat v podstatě randomizovanou studii, že jsme jako náhodně vyselektovali ženy, kterým byl zaslána samoodběrová sada, vůči ženám, kterým byl zaslán standardní dopis. Takže a vlastně koukali jsme se, kolik žen ten samoodběrový test zaslalo zpět do laboratoře, ale zároveň kolik jich přišlo i ke gynekologovi díky tady téhle výzvě. A vidíte, že rozdíl mezi tou intervenční skupinou, neboli skupinou, kterým byl zaslán samoodběrový test, tak ten rozdíl je téměř 9% bodů v té účasti, takže opravdu téměř 4násobně vyšší než standardní dopis. A tady mám i nějakou extrapolaci na celou populaci žen, které jsou zvaný dopisy, tak pokud bychom tuto intervenci zavedli, tak dostaneme do screeningu, pokud se bavíme o těch starších 50-70 let, o téměř 20 000 víc žen a diagnostikujeme zhruba 1500 žen s rizikovým genotypem HPV, což samozřejmě pak má i velký dopad epidemiologický na incidenci karcinomu děložního hrdla. Tak, myslím si, že jsem vše podstatné shrnul a teď už můžeme na poslední pilotní projekt, který se zabýval vlastně optimalizací již stávajícího systému adresního zvaní ve smyslu, řekněme, návrhu nových inovativních dopisů, které mohou mít lepší dopad na odezvu těch cílové skupiny osob. S tím, že jsme spolupracovali s kolegy sociology, proběhla řada hloubkových rozhovorů focus groupů, kde jsme vlastně té cílové skupiny se ptali nebo zjišťovali, jaké jsou motivátory a bariéry účasti v tom programu, jestli ten dopis je čitelný, není, co chybí, co by se mělo zestručnit. A na základě relativně dost průzkumných šetření jsme vytvořili ve spolupráci s VZP a ČPZP těchto 6 variant dopisů, který jsme následně ve spolupráci teďka především s Českou průmyslovou zdravotní pojišťovnou nasadili do jejich systému adresného zvaní. Takže si vybrali jednu variantu a všechny dopisy, varianty dopisů upravili podle jedné inovované formy dopisů a sledovali jsme vlastně efekt jenom tady týhle jednoduchý úpravy dopisu, jaký tam byl efekt vlastně na účast, tím, že trošku nešťastné bylo, že se tohle dělo všechno v roce 2020, kdy řádila pandemie, takže jsme museli při tom hodnocení zohledňovat i vliv této pandemie, takže jsme nesledovali jenom kontrolu v rámci té jedné pojišťovny, ale dívali jsme se i na ostatní pojišťovny, jaký je trend v té míře účasti před a po covidu. A vlastně, ať to zkrátím, tak v případě kolorektálního screeningu jenom výměnou toho dopisu jsme docílili toho, že o zhruba 2% body osob přišlo víc ke screeningu, v mamárním screeningu taky téměř 2% a v cervikálním screeningu to bylo, řekněme, víc zanedbatelnější, ten nárůst. Nicméně, jak jsem říkal na začátku, 1% bod se počítá, protože vlastně tohle vlastně neznamenalo žádný větší náklady pro tu zdravotní pojišťovnu a když si to jenom tady spočítáme, tak ty 2% body u kolorektálního screeningu, a je to teďka přepočítáno pro tu pojišťovnu, tak jsme vlastně nalezli zhruba 14 osob, bychom nalezli podle vlastně údajů, který víme z Národního registru kolorektálního screeningu, zhruba 14 osob s pokročilým adenomem a víme, že ta progrese je zhruba u třetiny, takže klidně zhruba 5 osobám se tímhle způsobem předešlo do budoucna kolorektálnímu karcinomu. Takže i ten dopad je opravdu taky důležité a potřeba se na to dívat i touhle perspektivou. A v případě mamárního screeningu jsme tímhle způsobem našli jeden nádor u jedné ženy v včasném stádiu. Takže já si myslím, že tímhle můžu shrnout i ten třetí projekt a děkuji za pozornost.